Čau, tady dělám si tam tohle videa. V dnešním videu to je video z našeho roleplay serveru. V dnešním videu si ukážeme, jak se vaří metamfetamin u nás na serveru. Takže první zastávka, co budete, tak je obchod. Jinak metamfetamin můžete vařit v nějaké budově, opuštěné, nebo někde u vás, v domě, nebo v autě, dodávce, karavan, RV, všechno. No, ale v obchodě budete si potřebovat koupit, přesněji řečeno, jiné chemikálie. Takže přijďte do kanálu obchod a i ten buj, koupíte si chemikálie, ty stojí, chemikálie stojí přesněji řečeno 200, potom si budete muset koupit 200 kusů 1 gramových sáčků, jakož za jedny chemikálie a jednu propadnou butonovou bombu, tak dostanete 200 gramů metamfetaminu. Takže i ten buy, jeden kus 1 gramového a quantity, počkejte, quantity 200. Tak a teďka ještě v GTAčku budeme muset zajet do benzinky, nebo na benzinku, kde si koupíme propanbutanovou bombu, která se nachází tady, to. Já vůbec jako benzinky nevím, kde se moc nachází, ale vím, kde je jedna známá benzinka, kde to mají celkem levně ten propanbutan. To předběhnu, nebudu čekat. Tady by měl být jedna benzinka, kde mají celkem jako levně ten propanbutan. Jo, tady je. Takže to tady koupíme. Ups, tak to jsem nechtěl. Zbraně nemám. Takže zajdeme ke dveřím. Tady není žádný ve hře propanbutan, tak my to děláme tak, že prostě jdeme ke dveřím. A zase na roleplayu pomenu item buy propanbutan. Tak. A teďka půjdeme do inventáře. A pomenu inventory. No a vidíte, že máme všechno teda důležitýho. No a teďka to někde budete muset vařit. Já mám tady jednu lokaci, kde když mě nahlásí NPCčka, tak slyším sirény policejní. Takže stínu rychle ujet. Je to tady takhle nějaké za benzinkou, že to mám kousek obchodu a k tomu všemu ostatnímu. Ale jako není to nejbezpečnější, jo, ale jako funguje to. Stejně to ujet, než přijede policie. To je hlavní. Aha, tak dneska to neotevírají, nevadí. No. Takže tady. Takže co my teďka uděláme, tak je, že otevřeme kufr. Takže vehicle preferences. A vehicle door strength. Ještě se budeme muset převlíct, takže převlíká se. Jinak už toto video točím na podruhé, jelikož na poprvé to moc nevyšlo. Takže tak, převlíčeme se. No a takže teďka připravíme laboratorní vybavení. Takže tak. Aha. Bum. Teďka připojím propanbutan. Tak. Spustím propan. No a teďka co udělám, tak je, že slejeme chemikálie. A ještě tady na boku zapneme ventilaci. Pneme ventilaci. Tak. Ventilace zapla. A teďka byste měli čekat 5 minut reálního času. Což já to co dělám na rychlovku, takže kvůli vám, tak to zkrátím. Takže po 5 minutách tak půjdete na nahlášení na policii. A tady napíšete, že toto. Že prostě občané, nebo zmíníte Liberty City PD
a dáte tam NPC, dáte to takhle do hvězdiček a toto udělá takový tuhý. A dáte tam občany se stěžují na smrad metamfetaminu, mureta, hejc, asi někdo vaří pervitin, v okolí pervitin, benzínky. Policajti mají právo se podívat na minutu na mapu, nebo ne, jednou na mapu, aby viděli, kde jste. No a pak tomu, no, aby jako věděli, kde je to Murrieta Heights, nemůžou se dívat na tebe. No a pošlete to tam a buď vezmete ten risk, budete vařit dál, jako je šance, že vás nenajdou, jako oni se nemůžou koukat na mapu a takový, takže je šance, že vás nenajdou, že můžete vařit dál, anebo rychle, anebo zavřete kufr, budete mít to, ty drogy, budete mít metamfetamin u sebe, už jste dovařili, tak zavřete kufr. A teďka, ještě co budete muset udělat, tak je, že inventář a item use chemikálie, můžete chemikálie, potom item use propanbutan a item use jeden kus jednogramových sáčků za quantity 200. Tak, a co vím, teďka můžete udělat? Pokud můžete pouze vařit, když máte roli, která se nazývá chemik dealer, tak jenom v tuto dobu můžete vařit. No, jenom když máte tuto roli, tak můžete vařit. Pak napíšete to lomeno item buy. My tam fitom 1 gramový quantity 200, jakož 200 gramů jste uvařili. A teďka máte inventory a teďka máte 200 metamfetaminu. Já už mám tady 99, co mám z minula, co jsme měli party a co jsem poprodával, tak mám tady. No a teďka jediný co vlastně tak je, že vezmete auto a odjedete odsaď. Jak jako jestli jste oblečení, máte rukavice, tak důkazy by tady po vás být neměly. Jestli jo, tak to je vaše vina. No a teď už jenom co? Tak je, že prostě odsaď odjedete, protože není co dělat. Prodávat můžete NPCčkám, nebo drogový kartel, jako my to vykupujeme. My máme taky drogový kartel, který to vykupujeme. Takže nám to můžete prodat a nebo to prodat i jiným hráčům nebo NPCčkám. To si můžete navolit vy. A jo, tak zase čau.